Hrát zápas na hřišti soupeře je vždy trochu nepříjemné, zvláště pokud má protivník temperamentní fanoušky. Ale hráči jsou zvyklí na různé pokřiky, určitě se s tím vyrovnají a na jejich výkonu to nebude znát. A je tu výkop. Na někoho čeká radost, na jiného smutek. Je to vysoký balón, mohlo by z toho něco být. Dobrá hlavička. Přiťuknul balón do dobré pozice. Šimák. Tak tohle nehodlal připustit. Kerik. To se může vymstít. Obrana zafungovala na jedničku. Nevyzpytatelný Ronaldo. Přelstil protivníka u postranní čáry a může založit útočnou akci. Hlavičkou od brány. Sivok. Šimák. No jo, no to se stává, když má hráč jednu nohu jasně slabší. Není divu, že střela šla mimo. Ono by to možná chtělo vrátit se na chvilku na tréninkové hřiště. Ano, to byl pěkný výkon, ten míč napálil nádherně. Parádní hra ve vzduchu. S klidem získali míč na vlastní půlce. Lukáš nemůže ho chytit a rychle dostali míč pryč. Scholes. Neville. Snaží se odkopnout míč. Tak tedy out. Tak to bylo špatně nepovedené vhazování. Musel se k němu dostat a taky, že jo. Zahrál míč do bezpečí. Skvěle talentovaný Wayne Rooney. Koho si asi teď vybere? Krásně se tam balon stáčí. Sahá. Brána by musela být hodně vysoká, aby ji trefil. Zatím tedy žádná sláva, ale může to být jenom lepší. To už teď je jasné. Drobný. Přihrál vpřed. Vypadá to, že chce míč dostat opravdu kupředu. Obraná linie vyběhla jako jeden muž a parádně chytila útočníka do pasti. Chyběly centimetry a byla by to ideální nahrávka. Vedl si dobře. Scholes. Přečetl je dobře. Právě se přesunuje do nebezpečné blízkosti branky. Ztratil kontrolu nad míčem. Vybojovali míč zpět. Šimák. Wayne Rooney. Zaha. Vypadá to na dlouhý pás. Chybělo opravdu málo a brankář mohl mít problém. Řekněme, že na tuhle střelu se nebude dlouho vzpomínat. Drobný. Obránce napálil míč, který ovšem našel spoluhráče už na polovině soupeře. Je tam přeuštěný prostor, nikdo si míč neužije dlouho. Sivok. Poslal balon mezi hráče. Šimák. Sivok. V souboji o míč prokázal větší nasazení než útočník. Ryan Giggs. A tak to byl pěkný míč. Scholes. Mají teď nůž na krku. Tlačí je pořád víc a víc dozadu.
Dlouhý pas našel spoluhráče na útočné polovině. Poslal míč až na polovinu soupeře, kde našel spoluhráče. Scholes. Zaha. Brankář to vyškrábl. Už před samotnou střelou měl brankář velkou šanci to chytit. Míč opustil hřiště a bude se tedy kopat rohový kop. Hezky se dostal k míči. Tohle byl fakt marný pokus. Jednou to vyjde. Kadlec. To byl pěkně mířený dlouhý lob. Hráč s míčem má kolem sebe slušnou podporu spoluhráčů. Do ohně. Odkopl. Tak tahle hlavička tam měla oči. Sivok. Stále je potřeba pokoušet štěstí. Ha, jen si nemysli, že to je jen tak takovýhle zákrok. Podívej se na pozici brankáře. Nádherná poziční hra. Carrick. Scholes. Šimák. A střela jde mimo. Tam se jich vejde. To byla odvážná hlavička. Zahráno do vhodného místa. Soupeře nikam nepustí. Stále gól! A rázem je na stadionu ticho. Vedoucí branka vždycky tým uklidní. Teď jde o to, aby se neuklidnili zase moc, Míro. Podařil se jim gólový průlom. Skóre je 1-0. A Ronaldo. Přihrával z obranné poloviny. Tenhle útok vypadá moc slibně. Zkusil to. Je to gól! Střelou nahoru sice riskoval, ale vyplatilo se, protože míč proletěl těsně pod břevnem. Začínají soupeři mizet v dálce a ten bude něco podobného jen stěží dohánět. Scholes. Míč je třeba zpracovat a odkopnout. Do útoku se zapojilo velké množství hráčů. Skvělý zákrok! No teda, ten míč chytil, jako kdyby měl na rukou lepidlo. Golman hází míč. Pěkná hlavička. Carrick. Heinze. Dobré vypíchnutí přihrávky. Sivok.
Lukáš. Dostali míč pryč z vápna. Tady by si neměli dovolovat ztrácet míče. Získal míč. Vzadu to mají pěkně pokryté. Bude se hrát od branky. Drobný. Ale, nechal jim míč v nebezpečné oblasti. Obránce nenechal útočníkovi prakticky žádný prostor a navíc ještě vybojoval míč. Saha. Skvěle talentovaný Wayne Rooney. Giggs. Rooney. Obrana byla v přesile. To bylo nechytatelné. Brankář byl v dobrém postavení a to jen potvrzuje vysokou kvalitu tohoto gólu. Už jim stačí dát jen jeden gól a zase bude vyrovnáno. Mají na to. Skóre je 2-1, dostali se na rozdíl jediné branky. Šimák byl v pohotovosti. Zpátky golmanovi. Brankář se s ničím nepáral a odkopl míč. Ferdinand. Skvěle umístěná hlavička. Musí střílet a míč je v bráně. Vydřeli dvoubrankové vedení, teď už jim stačí jenom kontrolovat hru a čekat na chyby soupeře. Výsledek tohoto utkání je více méně hotová záležitost. Pořád mám pocit, že by v tomto utkání mohlo padnout ještě více gólů. Skóre je 3-1. A je to penalta. Divákům se to sice nelíbí, ale zákrok to byl tvrdý a rozhodčí se rozhodl pro penaltu. Tak kam to pošle? Je tam! Z penalty opravdu žádný problém. Zariskoval, ale hráč ho oklamal a míč poslal na druhou stranu. Šimák. Naservíroval slušný centr. Odkopl daleko pryč. Výborně zužitkovaný centr. Sebrali volný míč a mohou v klidu rozehrát. Výborný výskok. Rozhodčí je nechává hrát. No,
trochu to asi spackal, protože mířil dost vedle. Bylo evidentní, že si chce ten gól zopakovat. Opravdu dlouhý výkop. Skvěle talentovaný Wayne Rooney. Získali míč na vlastní půli. Slušná hlavička. Šimák. Kadlec. Sivok. Míč mu nevezmou, i kdyby dělal. Je to volný přímý kop. Mají spoustu hráčů, kteří by této šance měli využít. Vyřešil to s ledovým klidem, jako by se mu něco podobného stávalo dnes a denně. Brankář si udělal pořádek před brankou. Kadlec. Získal míč u půlící čáry a má možnost založit útočnou akci. Ryan Giggs. Vyřešil to razantním odkopem. Neville. Scholes. Nádherně zvednutá přihrávka. Bude se kopat rohový kop. Každý si musí pochopitelně před brankou obsadit svého hráče. Míč plachtil vysoko, tak se rozhodl pro střelu hlavou. Giggs. Autové vhazování. To nebyl dobrý aut. Ta přihrávka měla oči. Rooney. Čas oddechu pro hráče, ale pochopitelně i pro nás. Zasloužíme si ho všichni. V poločase je skóre 3-2. No, první půlka zápasu nebyla moc dramatická. Hlavní téma, dostali jste to, byla odpískaná penalta. Tak, kdo bude nakonec úspěšnější? To ukáže dalších 45 minut. Šimák. Kadlec. A pěkný dlouhý míč dopředu. Člověk z něj prostě nemůže spustit oči a oni ho zase nemůžou obrat o míč. Carrick. Musí se zbavit míče. Dlouhý míč z hloubky pole. Hledal spoluhráče na půlce soupeře. Obránci teď budou mít co dělat. Tu střelu úplně pokazil. Šla úplně mimo. Promrhaná šance. Hraje hlavou a to takže doslova. Heinze. Tak tedy přihrál. Bude vhazování. A věnovali míč soupeři. Lukáš. Vyčistili prostor před brankou. Přesná přihrávka. Neville. Nevyzpytatelný Ronaldo. Jednoduchým způsobem se jim podařilo vybojovat míč zpátky. Wayne Rooney. Dobrá přihrávka. Je tam v dobrém postavení. Je ve vápně.
tohle přerušení přihrávky bylo klíčové, to se mu povedlo. Zaha. Skvěle talentovaný Wayne Rooney. Giggs. Teď má dobrou pozici na centrování. Odkopl míč do bezpečí. Vidič. Musel vrátit balón zase zpátky. Brankář se napřáhl a míč končí uprostřed hřiště. Učebnicová hra hlavou. Heinze. Vedl si dobře. Pálí. K úspěšnému zásahu chyběl malinkatý kousek. Trenér se rozhodl provést najednou dvojí střídání. Drobný. Zaha. Pěkně tu střelu vykryl tělem. Teď má prostor na centr. Dobrý odkop. Nezaváhal a odkopl míč. To byla odvážná hlavička. Heinze. Poslal balon hlavou. A centr zpracoval obránce. Wayne Rooney. Šimák. Lukáš. Obránce střelu pěkně zastavil. Rooney. Zaha. Cristiano Ronaldo. Mají výhodu rohového kopu a tedy solidní šanci. Parádní hra ve vzduchu. Carrick zaválel a míč získal. Zvládli se tam s ním vypořádat. Wayne Rooney. Kadlec. Šimák. Soupeř bude kopat volný přímý kop. No, lepší místo si ani vybrat nemohli. Naprosto rutinní zákrok. Střela šla přímo na něj. Skvěle umístěná hlavička. Šimák. Rooney. Ryan Giggs. Tyhot a je v síti. To jo, tímhle gólem se může vyloženě chlubit. Brankář byl v dobrém postavení. 2 góly v jednom zápase, to je úspěch, ale 3 by byly pochopitelně ještě lepší. Tak jsme tam, kde jsme byli, ale pořádnou oklikou. Stav utkání je 3-3. Kadlec zahrál precizně. Šimák má na vybranou různé možnosti.
Tlak soupeře sice trochu roste, ale obránci si s tím umí poradit. Nevyzpytatelný Ronaldo. Ferdinand. Skvěle talentovaný Wayne Rooney. Dobrá hlavička. Neville. Prosebně se podíval směrem k rozhodčímu a možná tak trošku i proto dostává výhodu volného přímého kopu. Bude se střídat, počkáme, kdo opustí hřiště. Vystřelil! Z téhle pozice se to těžko dává. Tak to byl dobrý pokus, Míro. Tak tohle byla chyba, kdyby totiž dali gól, vedli by. Dobře načasovaný výskok. Park. Kerik. Lukáš. Jednoznačně převýšil obránce. Přihrávka jak vystřižená. Skvělá obrana. Má za sebou už úctyhodnou cestu s míčem. Teď jde o to, jak toho využije. Krásný, nadýchaný centr. Lukáš. Uprostřed jsou volní hráči. Hezky se dostal k míči. Pěkný pokus. Nechybělo moc. A Ronaldo. Neville. Pěkná přihrávka do vápna. Cristiano Ronaldo. Dobrý centr do vápna. To je úžasný postup. V pokutovém území čekají spoluhráči na centr. Nemohl ho chytit. Drobný. Nevyzpytatelný Ronaldo. Měl je přečtené. Výborná poziční hra. Zkouší, jestli to vyjde. Bez střelby góly pochopitelně nepadají, ale sem tam se také nějaká nepovede. A to bylo jejich poslední střídání. Tak tahle hlavička, tam měla oči. Pěkně jim to překazil. Tuhle přihrávku dal šťastnou náhodou. Je otázka, jestli se mu podaří nacentrovat. Dostali míč pryč, teď se mohou sebrat a přeskupit řady. Kysel. Zkusil štěstí. Jemu samotnému je jasné, že zrovna ideálně míč netrefil. S touhle střelou bude velmi nespokojen. Nezbývá, než aby o rozhodující gól bojovali dál. Nechybělo jim moc. Výborně zužitkovaný centr. Saha. Kysel. Ztratil míč. Na takovém místě by si to ale neměl dovolit. A Ronaldo. Scholes. Lukáš. Nebál se to zkusit. Golman hodil míč hodně daleko.
Kerik. Nehodlal ustoupit za žádnou cenu a tak nakonec míč získal. Kysel. Zahrál pěkný míč. Snaží se vpravit do rytmu. Hrají to hezky svižně. Wayne Rooney. Pěkný souboj. Obránce to vzal pevně do ruky. Nepovedlo se mu udržet míč. Kysel. Teď to zkouší. Nyní se ještě nastavuje 1 minuta za zranění a zdržení ve hře. Hezky zahráno. Rooney. Dělají si navzájem prostor. Zahrál míč k brance. To je šance. Nedrží míč. A zahráli míč do bezpečí. Hra se přesunuje dopředu. Neville. Pěkný centr. Trefil míč bez zpracování. Tentokrát je offside. Pokud někdo takhle ovládá offsideovou past, je jasné, že se jí na tréninku hodně věnuje. Za faul zezadu nařídil rozhodčí volný přímý kop, ale kartu neudělil. Obránce vyhrál hlavičkový souboj, pěkně si naskočil na balón. Je tady konec utkání, z kterého si odnášejí stejnou kořist jako soupeři. Bez proměněných šancí se vyhrát nedá. Dneska se to opět potvrdilo. Měli na vítězství, ale spálili tolik příležitostí, že jim vítězství nakonec uniklo. A je konec. Díky Petrovi za spolupráci, bylo mi potěšením a s vámi se, vážení diváci, budu těšit na shledanou při dalších utkáních.